Mně bylo 11 let, takže vím přesně. My jsme spali a nad ranem kolem 3:30 ráno jsme slyšeli velký hluk. A když jsme šli na okno, tak tam byly tanky, velice nízko lítaly letadla. Tata začal řvát, že asi začne válka. Mama ta odpadla, ta omdlela. Taky tata vzkřicoval mi taky. V té době mi bylo 15. Jo. A vlastně nechápala jsem, nerozuměla jsem politice. Nevěděla jsem, co se děje. Ale slyšela jsem v rádiu, jak oni byli u Českého rozhlasu v Praze. A tam jako mluvili, je obsazené, Československý rozhlas obsazené. Jsem říkal v 68. To je konec. To je vidět, že prostě to. A viděl jsem, že prostě to, jakmile jsem vpadlý, že to nebude dobrý. Ale říkal jsem, ono snad lidi tady budou trošku solíní a to. No, byli, jenže prostě pak dostali strach, jo. Tak každý mlčel a to, já to nedokázal. Prostě když jsem prožil už něco, a zase jsem měl prožívat to, tak mě to připadalo jako za Německa. A prostě jsem čekal, až prostě jak se bude vyvíjet situace. A to jsem říkal z kraje, jakmile odstranějí Dubčeka, vystupuju. Taky se odvolali Dubčeka, položil jsem. Komunisti prostě řekli, že neexistuje vystoupení ze strany, ale mě vyloučili prostě. Samozřejmě já dělal technika na bytovém hospodářství. Mě zase vyhodili z práce, jako že jsem nesouhlasil se vstupem. Na podzim roku 68 byly prověrky a ta zásadní otázka zněla, co říkáte na vstup vojsk jaksi do Československa. A já skutečně, když jsem před tu prověrkovou komisi předstoupil a oni mě tu otázku položili, tak jsem s vědomím toho, že to je pro mě konec v armádě, prostě jsem řekl jasně a zřetelně. Přeci si nemůžete myslet, že toto je normální situace, s kterou bych mohl já jako československý občan a jako důstojník československé armády, tak jsem prostě řekl ne, to je sprostá agrese. A vy to dobře víte stejně jako já. A už jsem letěl.